objektivnější prezentaci v médiích. Podle informací, které mám, píše Kobza, ale dochází dokonce k ozbrojeným střetům mezi demonstranty a policií. Policie udává 50 mrtvých minulý týden a to už je nad rámec protestů žen proti šátkům. Spíš mi to... Evokuje to, co se dělo v Kijevském Majdanu v roce 2014, píše Jiří Kobza, a proto jsem v hodnocení celé věci zdrženlivý. Je důležité zmínit také sociální a regionální aspekty protestů, které se v jednotlivých částech země značně liší. Další otázka. Je podle vás možné, že protesty povedou k pádu íránské vlády a ke změně politické orientace země? Pochybuji. Íránci mají za sebou čerstvé zkušenosti z občanské války po svržení šáha i z kruté války s Irákem, kde byly dokonce použity chemické zbraně dodané Iráku podle informací médií Německém, Francii a USA. Tato zkušenost je tak hrozivá, že se dosud velmi bojí jejího opakování a mě osobně mnozí Iránci řekli, že než další válku, tak si raději nechají ty muláhy. Navíc mají kolem sebe dost příkladů, jak dopadly země, které uvěřili západu. Iránci jsou velmi učenliví i z chyb druhých. Další vývoj bude nejspíš v nenápadném uvolnění pravidel bez toho, že by se o tom mluvilo a psalo. Nejspíš tedy gošte ešrat, mravnostní policie. Potichu zmizí z ulic a přestane špatný hijab stíhat a trestat. V současnosti v zemi neexistuje standardní domácí politická opozice, komplexní opoziční politická alternativa schopná převzít moc, která by navíc měla autoritu udržet moc nad celým státem. Exilové pseudoopoziční předáky ukazované v západních televizích nelze brát vážně. Další otázka zní, Může západní prezentace a podpora protivládních protestů v zemi souviset s podáním žádosti iránské vlády o přistoupení ke klubu zemí BRICS? S ohledem na modus operandi změn v okolních státech a na Ukrajině nelze opravdu vyloučit, že by ty protesty byly iniciovány, využity a podporovány zvenčí právě proto, aby rozkolísaný Irán neposílil BRICS. Následuje otázka o zvicích muslimského světa a o jeho kompatibilitě se západním stylem života se teď hodně mluví v souvislosti s konáním fotbalového mistrovství světa v Kataru. Očekával jste takové kulturní střety mezi hosty ze západu a domácími zvyklostmi? A zde poslanec SPD Jiří Kobza odpovídá. Každý, kdo alespoň trochu zná střední východ a zná islámské tradice, musel vědět, že duhové vlajky a pivo v Kataru neprojdou. Spíše nechápu, proč to mistrovství vůbec bylo pořádáno v Kataru. Následuje otázka. Nejvíce debat se rozproudilo kolem odporu pořadatelů proti otevřené podpoře sexuálních menšin ze strany FIFA a fotbalistů. Pojďme si vyjasnit, jak je to tedy v muslimských zemích s vnímáním homosexuality. A zde Jiří Kobza odpovídá, Sodomie je vnímána a zavrhována jako smrtelný hřích a je v mnohých zemích léty vězení nebo dokonce smrtí pro islámské radikály nebo fundamentalisty je a její veřejná propagace naprosto nepřijatelná. Další otázka: jak moc velkou roli hraje u muslimských zemí jejich kultura, při stycích se západem, jsou ochotni se části své kultury a konfesních zvyklostí vzdát nebo na nich naopak lpějí důsledně? Jak ukazují zkušenosti z migranty z muslimských zemí v Evropě, ti nejsou ochotni k žádným ústupkům. Je to vidět i na jejich lpění na hijábu, který já chápu jako politické poselství, které říká: Já se nepřizpůsobím, vy mě musíte brát takového, jaký jsem, a vyhovovat mým požadavkům. Samozřejmě jsou v Evropě i muslimské imigrační diaspory ze zemí, které nejsou tolik rigidní, anebo to alespoň předstírají. Na otázku. Liší se v tomto směru arabské země od jiných států s dominantně muslimským vyznáním, třeba právě od Íránu, Jiří Kobza odpovídá. Je paradoxem, že ve srovnání s okolními zeměmi Afghánistán, Irák, Saudská Arábie plus státy Perského zálivu je Írán daleko demokratičtější, jakkoliv tomu, že očima západního demokrata vypadat neuvěřitelně. Například právě v Íránu probíhají částečné soutěživé prezidentské i parlamentní volby mezi mnoha kandidáty, respektive politickými stranami, byť s určitými omezeními, schváleními a tak dále. Lze podle vás očekávat, že muslimské země, které přes svou těžbu mají západní státy v hrsti, budou chtít své silné pozice využít k posílení svého vlivu i v tom smyslu, aby byla více respektována jejich kulturní specifika, která nejsou tak úplně sloučitelná se západní doktrínou lidských práv? Zde Jiří Kobza odpovídá. Předpokládám, že budou pokračovat v uplatňování své finanční síly a migrace do Evropy k posílení svého vlivu v Evropě podle tezí politického islámu a pokračovat v islamizaci západu. Konec konců na vývoji v Německu, Francii, Holandsku, Belgii a v mnoha dalších je jasně vidět, že jim to docela funguje. Vliv muslimských komunit zasahuje nejenom do samozpráv, ale i do parlamentů a do vlád. Mohu jen připomenout, saudské prohlášení po začátku syrské války – že sice nepřijmou ani jednoho uprchlíka, ale za to zafinancují výstavbu 200 mešit v Německu, aby tam uprchlíci nábožensky nestrádali. Oni mají ve své ideologii pevně zakotveno, že se adaptovat na západní zvyky a tradice nebudou prezident Biden nedávno výrazně korigoval svůj původně deklarovaný odpor k saudské královské rodině v souvislosti s kauzou vraždy opozičního novináře. Můžeme v této době, kdy muslimský svět potřebuje na své straně očekávat ještě další podobné otočky? Podle filmového dokumentaristy Michaela Moora Saudská královská rodina vlastní 7% amerických aktiv. To už je argument, nad kterým každý americký prezident bude přemýšlet, než si do Saudů šťouchne. Můžeme čekat, že podobných obrátek bude víc, než když grillujete maso. A další otázka. Kulturní střety, v souvislosti s fotbalovým šampionátem sledujeme i přímo v Evropě, kde oslavy minorit v Belgii po jednom ze zápasů přerostly v pouliční nepokoje. Můžeme se podle vás i vzhledem k horšící se ekonomické situaci těšit v evropských městech na opětovné Probuzení nepokojů menšin, které jsou často velmi závislé na sociálních dávkách. Zde upřesním, že slovo těšit bylo uvedeno v uvozovkách, samozřejmě. Takže Jiří Kopza odpovídá: Vy tomu řádění říkáte kulturní střety. To je pozoruhodné. Na nebezpečí, o kterém píšete, již upozorňuji několik let. V české republice je z celkového počtu obyvatel minimálně 10 legálních imigrantů, 1 milion osob. Kolik jich asi je zde nelegálně? Co asi budou dělat, až průmysl zpomalí a oni budou bez práce? V západní Evropě je situace výrazně horší. Na rozdíl od střední Evropy tam při demonstracích hoří auta a padají mrtví. A je zde poslední otázka. I u nás se o migraci začíná mluvit. Je podle vás Vítra Kušan a ministerstvo vnitra pod jeho vedením připraveno situaci zvládnout? Současná migrační vlna je dvojnásobná oproti té z roku 2016. Nicméně víme, že na cestě je další vlna z Indie, která dosud nedorazila. Podle dosavadních aktivit ministr nejspíš ani netuší, co by měl dělat, jestli je má zastavit a nebo pustit do Německa. Stejně jako předseda vlády se pořád odvolává na jakési evropské řešení, které zatím žádné rozumné nepřichází. Kdyby byl zkušeným diplomatem, věděl by, že v krizi se evropské státy starají o svůj vlastní elektorát. Jak dlouho asi potrvá, než Německo zavře hranice s Českou republikou? Já po zkušenostech z Migračního výboru plenárního schromáždění Rady Evropy vím, že čekat od EU něco pro nás přijatelného je hodně naivní. Bohužel začíná být jasné, že součástí plánu EU je zaplavit střední a východní Evropu imigranty. Jak je psáno v migračním dílu EU, osobně zatím vidím především problém západních vlád s tím, že ve střední Evropě je stále pořádek a bezpečno, což na západě již dávno není. Na volebních výsledcích je to vidět. Takže to byl velmi zajímavý rozhovor na parlamentních listech. Nyní si pustíme dvě písničky a budeme pokračovat dalším čtením z parlamentních listů, a tentokrát to bude rozhovor poslance Foldiny. Velice zajímavý rozhovor. A nyní tedy pokračujeme, jak už jsem slíbila, s rozhovorem. Poslance Jaroslava Foldiny, poslance SPD, který včera 1.12.2022 vyšel na parlamentních listech. Titulek zní: Koncentrační tábory jen s jiným jménem Foldina odhalil, co se prý chystá. Perex: Nástrojů k nápravě současného stavu stát má, či si může vytvořit, Celou řadu a je jen na odvaze politiků, jak se k celé věci postaví. Odvaha pana Fiali a spol ale končí jen u dalšího ždímání našich, už dnes brutálně ždímaných občanů, říká k současné krizi poslanec SPD Jaroslav Foldina. Sám byl navíc organizací evropských hodnot. Označen za šířitele ruského a čínského vlivu. Zabývat se tím však označuje za ztrátu času. Takže je zde první otázka. V reportáži pořadu České televize 168 hodin jste byl vy a další poslanci hnutí SPD označeni za podporovatele ruského režimu. Ještě předtím nechyběly drsné záběry z války, mrtvá těla, stezk pozůstalých a tak dále, aby bylo jasné, koho vlastně podporujete. Došlo na výtku, že poslanci SPD nehlasovali. Pro verdikt Českého parlamentu, že Rusko je teroristický stát. Od vás a dalších dotázaných na otázku, zda považujete Rusko za teroristický stát, buď odpověď nedostali, nebo zněla ve smyslu, že je třeba nechat rozhodnutí na soudech. Jaký je váš pohled na reportáž? Komunistický režim, píše Jaroslav Foldina. V 50. letech. Neměl pro svoji propagandu k dispozici televizi a proto si museli vystačit týdeníky, které se promítaly v kinech vždycky před filmem. Dnešní režim televizi k dispozici má a pořad 168 hodin je jakousi obdobou tehdejších týdeníků. U těch politických agitek je ovšem zajímavé srovnání jejich struktury i obsahu. V 50. letech se většina času v týdeníku věnovala úspěchům tehdejšího režimu. Diváci se za doprovodu jásavé hudby dozvěděli, kolik se vytěžilo uhlí, vyrobilo ocely, postavilo domů, škol, školek, továren, kolik se vyrobilo traktorů, kombajnů, kolik se staví přehrad, elektráren a kdo ví co všechno ještě. Je pravda, že šlo někdy o nesmyslné projekty, ale režim se snažil ukázat, že něco buduje a tomu se věnovala v týdenících většina času. A pak ovšem na mnohem menším prostoru samozřejmě muselo dojít i na boj s vnějším a vnitřním ideologickým nepřítelem, takže se srdnatě bojovalo s americkým broukem, tepali se zlotřilí kulaci, kteří si chtěli nechat své po generace budované grunty pro sebe, Keťasové, kteří zlotřile něco kupovali, aby to pak prodali těm, kdo to chtěli koupit, honili se různí špioni a agenti imperialismu v 70. a 80. letech se pak tepali máničky, stroskotanci a samozvanci a další protirežimní živlové. Dnešní týdeník, tedy pořád 168 hodin, dělá přesně totéž, jen budovatelské úspěchy režimu vynechává. A není divu. Co by také lidem mohli takzvaně prodávat? To, kolik zase zkrachovalo firem? Okolik se zdraží plyn, okolik potraviny, okolik elektřina, kolik lidí muselo prodat byt, protože už dál neutáhli hypotéku, kolik zavřelo hospod, okolik stoupla spotřeba psychofarmák, o pořadnících u dětských psychologů, o frontách na úřadu práce, ne. Nic z toho se jako úspěch prezentovat nedá, i kdyby Nora Friedrichová v nadšení překonala legendární severokorejskou hlasatelku Ri Chong Hy. Další otázka? Jde tedy podle vás o boj s vnitřním či vnějším nepřítelem? Jaroslav Foldina odpovídá. Protože nic pozitivního není k dispozici, tak se celá ta politická agitka věnuje výhradně boji s vnitřním a vnějším nepřítelem. Jednou jsou to lidé, co zlotřile tvrdí, že existují jen dvě pohlaví, po druhé ti, co zlotřile říkají, že rodina je pouze muž, žena a jejich děti. Jindy ti, co si myslí, že Evropa bez Evropanů už nebude Evropou, pak zase ti, kteří tvrdí, že si počasí bude dělat, co bude chtít, i kdybychom se stavěli na hlavu. No a dnes jsou zrovna v kurzu ruští švábové a dezoláti, kteří drze tvrdí, že zločin se může označit za zločin až po řádném vyšetřování a následně po řádném soudu. Ruskými dezoláty, šváby a filckami to ale určitě neskončí. Příště bude za ideologický a nakonec i lidský odpad označen zas někdo jiný, protože režimu, který sám nemá co nabídnout, nic jiného než neustále vytváření nějakého nepřítele, kterého by mohl předhodit svým přívržencům, jako vyníka své vlastní neschopnosti nezbývá. Další otázka zní, Nezisková organizace Evropské hodnoty provedla analýzu, v níž určila, kdo nejvíce šíří ruský a čínský vliv a kdo proti němu naopak bojuje. Podle této analýzy systematicky napomáháte šířit ruský vliv a zřídka napomáháte vlivu čínskému. Nejste jediný, jedná se také o bývalého předsedu sněmovny Radka Vondráčka a André Babiše oba ano, nebo dalších poslanců SPD. Co tomu říkáte? A zde Jaroslav Foldina odpovídá. Zabývat se činností organizace, kterou reprezentuje muž, jenž se část svého produktivního života zabýval tím, že za úplatu špulil na kameru svůj obnažený řitní otvor, po případě před kamerou prováděl různé prostocviky se svým pohlavním údem, je ztrátou času. Vzhledem k tomu, že tato osoba reprezentuje společnost s názvem Evropské hodnoty, ovšem určitě stojí za pozornost otázka, co to vlastně ty evropské hodnoty jsou. Zda takové evropské hodnoty vůbec chceme. A proč si takové evropské hodnoty u nás platí zrovna Spojené státy americké? Jak si to vykládáte, pojem šířit ruský a čínský vliv vy sám? To je další otázka. V souvislosti s organizací evropské hodnoty pouze jako panáčkování mopslíka, který se může přetrhnout, aby se zavděčil svému pánovi, tou partou má smysl se zabývat zhruba stejně, jako má smysl diskutovat se psím extrementem na chodníku. Můžete na něj křičet, přesvědčovat ho, předkládat argumenty, ale on stejně smrdět nepřestane a vám proto nezbývá nic jiného, než ho překročit a jít si dál svojí cestou. Já z časových důvodů a také z důvodu duševní hygieny přesvědčování vynechávám a rovnou to lejno překračuji. Tak to odpovídá Jaroslav Foldina. A další otázka zní, Ruský šváb, ruský agent, kolaborant, nacista, podporovatel Ruska, extrémista, dezinformátor, šmejt. Taková a další označení slýcháme ve veřejném prostoru, včetně úst vládních politiků, stále častěji. Nedávno jsme oslavili svátek 17. listopadu. 33 let od revoluce. Tehdy se cinkalo klíči i za svobodu projevu, které se nedostávalo. Kam se Česká republika za toto poslední desetiletí dostala a stalo se nálepkování formou odsouzení odlišného názoru či pohledu na věc? Ukazuje se, že ve své cestě zpět časem opouštíme 80. léta. A vstupujeme do let 50. u nás či 30. let v Německu. Vámi uvedený způsob dehumanizování politických odpůrců či dokonce příslušníků některých národů, totiž naši milí příslušníci pravdy a lásky, převzali a to dokonce prakticky v nezměněné formě právě od nacistů a raných bolševiků. Novinkou je jen jejich schopnost dusit se nenávistí a zároveň se tvářit jako ten nejhodnější strýček či tetička. To například takový Goebbels nebo Urválek neuměli. Jakousi cenzuru politické vězně, jediný povolený názor a další totalitní delikatesy už zde jejich ideoví pohrobci zavedli a s nadšeným jásotem v očích a politicky angažovanou písní na uslintaném retu nás zřejmě vedou k převýchově ne nepodobné té totalitní. Převýchovné tábory se ovšem nebudou jmenovat koncentrační, ale třeba schromažďovací a šibenici jistě novodobí urválci nahradí také něčím hezčím. Bude to třeba eliminátor nenávisti či napravovač pomílených. Čekají nás zřejmě krásné časy. Další otázka. Čes nedávno oznámil rekordní zisk a rovnou i zdražení elektrické energie. Pro mnoho Čechů to podle reakcí nejen na sociálních sítích znamená další frustraci z už tak rostoucích cen energií, potravin, pohoných hmot a mnoha dalších věcí. Jak to vysvětlit samoživitelům nebo rodinám s nízkým příjmy nebo důchodcům? Jak to vysvětlit? Jedině tak, že jde o logický důsledek chování voličů v roce 2021. Kdo jen trochu sleduje politiku, tak nemůže být tím, co dělá vláda. Premiéra Petra Fiali překvapen. Chovají se přesně tak, jak se od nich dalo čekat. Češi se rozjeli na nákupy do Polska za nižšími cenami. Výjimkou už není ani Německo. Nechávají tak vydělané peníze v České republice v zahraničí. Jaký je váš recept na řešení této situace? Pořád stejný. Elektřinu, co si vyrobíme doma, prodat doma a na burzu dát jen její přebytky. Opuštění Green Dealu a všech dalších progresivistických experimentů a obnova standardních obchodních vztahů s Ruskem. To je jediné skutečné řešení. Otázka. Vy byste byl tedy pro zrušení sankcí proti Rusku? Na tu otázku nemůžu odpovědět. Lahát nechci a když řeknu pravdu, tak bude reálně hrozit, že mě obžalují z nějakého trestného činu a následně i odsoudí. Další otázka. S krizí se potýká mnoho států, Avšak čísla v Čechách jsou v porovnání mezi těmi horšími, přestože česká vláda tvrdí, že dělá maximum možného. Jak je to možné? I průzkumy ukazují, že Češi nejsou spokojeni s kroky vlády a navíc, že by vláda neměla brát demonstrace na lehkou váhu. Odpověď. Česká republika se dnes chová nejracionálněji na světě, čehož je skutečnost, že jsme na tom nejhůř, pouze logickým důsledkem. Co tvrdí současná česká vláda, jsou v drtivé většině buď nesmysly nebo lži. Co se týká protivládních demonstrací, tak jejich účastníky považují za to nejlepší, co naše země má k dispozici – protože vzepřít se nastupující totalitě chce opravdu srdce. Poměr sil ve sněmovně demonstrace ale asi bohužel nezmění a já se obávám, že budeme muset počkat až na příští řádné volby. Pokud tedy ještě tzv. koalice demokratických stran někdy nějaké demokratické volby vůbec připustí, nebo jsou schopni protlačit korespondenční volby a je po volbách. Na otázku, nakolik se ukazuje chybějící ČSSD a KSČM ve sněmovně s ohledem na sociální politiku, Jaroslav Foldina odpovídá nijak. A další otázka zní, Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka promluvil pro Mladou frontu dnes o tom, že by věk pro odchod do důchodu měl vzrůst na 68 let. Rozlišit by se také mělo, kdo pracoval manuálně. Kromě toho by navrhoval zdanit lidi s nadprůměrnými příjmy a podobně. Vedou ho k tomu problémy v důchodovém systému, kde chybí desítky miliard korun. Pomohou takové kroky? To je mnoho otázek v jedné, takže to vezmu postupně. Zvyšování věku odchodu do důchodu by opravdu důchodovému účtu pomohlo, ale například pro mě je tento postup z mnoha důvodů nepřijatelný. Zohlednění profese nějaký smysl dává, ale nic zásadního nevyřeší. Vyšší zdanění lidí s nadprůměrnými příjmy také nic zásadního nevyřeší a navíc může schopné lidi motivovat k odchodu do zahraničí. Takže je zjevné, že v součtu jde od pana Jurečky pouze o zvyšování věku do důchodu. Především ale, pokud v našem důchodovém systému chybí desítky miliard, pak jsme neměli desítky miliard posílat na Ukrajinu a kdo ví kam ještě, ale do našeho důchodového systému. Další otázka. Jaká opatření byste případně navrhoval vy? O krocích, které jsou potřebné ke snížení cen energií, jsem již mluvil, takže je nebudu zmiňovat znovu. Že by snížení cen energií znamenalo vyšší výkon české ekonomiky a tím i vyšší výběr daní, to ale zmínit musím i přesto, že je taková věc asi jasná i průměrně inteligentnímu šimpanzovi. Škoda jen, že není jasná panu premiérovi a jeho partě. Pro získání peněz do důchodového systému, ale také do školství, výzkumu, bydlení a dalších životně důležitých oblastí je rovněž nutné zcela předhodit naši zahraniční pomoc a fungování neziskových organizací. Je potřeba určit, které studijní Obory skutečně potřebujeme a které nikoli. Například odborníci na gender nám jsou v tom nejlepším případě k ničemu a podle toho je financovat. Je nutná zásadní změna systému sociálních dávek, a to především ve smyslu odstranění možností jízdy na černo. A pak je zde samozřejmě. Naše další dlouhodobá bolest odliv kapitálu do zahraničí což je ovšem téma na několik samostatných rozhovorů alespoň velmi stručně. Pokud vytvoříme v České republice takové daňové a další podmínky, aby se firmám vyplatilo danit a nejlépe i podnikat u nás a ne jinde, nebude docházet k odlivu peněz, ale naopak k jejich přílivu. Je znám také systém, kdy kapitál či jeho určitá část, který byl vygenerován na území nějakého státu, musí být na tomtéž území také proinvestován. Rovněž je otázkou, zda je i nadále únosné, aby energetické, vodárenské a další strategické společnosti u nás vlastnili zahraniční korporace. Nástrojů k nápravě současného stavu stát má, či si může vytvořit. Celou řadu a je jen na odvaze politiků jak se k celé věci postaví. Odvaha pana Fialy a spol ale končí jen u dalšího ždímání našich, už dnes brutálně ždímaných občanů. Takže toto byl rozhovor Jaroslava Foldiny, poslance SPD pro parlamentní listy a tento rozhovor, jak už jsem již říkala, vyšel 1.12.2022. 12. 2022. A nyní vám pustím převzatý pořád z YouTube slovenského europoslance Milana Uhríka, lídra hnutí Republika. A mluví o neskutečné arogance bruselu. Takže uslyšíte taky jeho názor na to, co se děje. A myslím si, že tento, nielen tuto správu o stave práva v rámci Európskej únie, treba dát do kontextu včerajšieho rozhodnutia alebo návrhu Európskej komisie na pozastavení eurofondov pre Maďarsko, pretože presne k tomu smerujú všetky tieto správy a všetky tieto kritické názory na to, ako niektoré členské štáty údajne nedodržujú niektoré európske hodnoty alebo dokonca, dokonca právny štát. Myslím si, že je to začiatok jakéhosi rozkladu Európskej únie, pretože maďarská vláda na toto včerajšie oznámenie a aj na základe takýchto správ bude musieť recipročne reagovať, či už bude vetovať ďalšiu pomoc alebo peniaze pre Ukrajinu, alebo rozširovanie NATO, alebo bude vetovať ďalšie protiruské sankcie, ktoré často už naberajú a trošku aj bizarní rozmer, ako napríklad embargo na cigarety a podobné veci. Myslím si, že Európska únia by sa aj v prípade takýchto správ mala viacej zameriavať na to, na čo pôvodne vznikla, na ekonomickú spoluprácu jednotlivých štátov, ktorá je výhodná pre všetkých a nikoho nejakým spôsobom nedráždi. Ja len podotknem, že Mnohé veci, ktoré sa hodnotia v rámci európskych správ, nepatria do kompetencie Európskej únie. Napríklad také súdnictvo alebo rodinná politika. Toto nie je kompetencia Európskej únie, ani Slovensko, ani štát, iné štáty nestupovali do Európskej únie preto, aby sme boli hodnotení Európskou úniou. Na základe toho, čo je dobré alebo čo zlé. Je to ako keby učiteľ v škole chcel hodnotiť žiakov nie za predmety, ktoré vyučuje, ale za Například to, čo robia žiaci vo voľnom čase so svojimi rodičmi. Jednoducho nemá na to kompetenciu. A vôbec by ma niekedy zaujímalo, že prečo Európska únia hodnotí tieto hodnoty v jednotlivých členských štátoch. Na základe čoho? Alebo kto určil Európsku úniu, že ona práve vie, čo je to správne a čo je to nesprávne. Kto dal ten mandát? A ešte by ma zaujímalo, že kto kedy posudí Európsku úniu za Zverejněně, respektive utajování vakcín za tendre, za súkromnú komunikaci, paní pani za riaditeľom Pfizeru a podobné věci. Kedy vyjde nějaká zpráva, nějaký rule of law report o Evropské unii? Děkujeme pěkně. A nyní následuje hudební přestávka. No a máme zde další zprávu. Co se týká v Itálii povinnosti očkování nebo... Jak to jinak nazvat, že? Tak prostě konsulta prakticky osvobodila dragého, když se to tak vezme, protože rozhodnutí ústavního soudu o odvolání odpůrců očkovací povinnosti, že jo? Se prakticky jaksi nekoná. Zpráva byla očekávaná samozřejmě všechno se dělo na konci právě minulého měsíce, tedy 30. 11. 2022 a včera 1. 12. byly zaplněny deníky zprávou, že prostě co se týče pokut lidem, kteří se odmítli očkovat na covid lidem tedy padesátníkům a výše a určitým kategoriím prostě budou tyto pokuty odeslány. I přesto, že právě v této nové vládě, která nedávno nastoupila, bylo řečeno, že právě toto nechtějí. No, nicméně je zde ještě další odvolání, vlastně z ligy Romeo, což je senátor, který vede senátorský klub za ligu, vypracoval odvolání, takže uvidíme, jak se bude vlastně s tím nacházet a co se stane. Každopádně je to něco neskutečného. Opravdu je to šílený a několik soudů Četných soudů, TAR, Sicilská správní rada a tak dále pro spravedlnost, že jo, fakticky žádali o zamítnutí dvou dekretů podepsaných Dragem a byly odmítnuti. Takže nastává opravdu v Itálii velké rozhořčení. Samozřejmě ti, kteří jsou takto trestáni lidé, kterým bylo upřeno právo pracovat dokonce, tak po nich chce stát, anebo ti, kteří rozhodli, že pokuty budou, tak po těchto lidech, kteří neměli ani možnost výdělku, protože bylo upřeno těmto lidem pracovat, tak oni po nich žádají peníze, 100 euro. Jako to je opravdu neskutečné. V mém okolí mnoho lidí dostalo další dopis, kde je napsáno, že prakticky budou jakoby stíháni, že? Ale došlo to i velmi starým lidem, kteří si prostě dali třeba dvě, ale tu třetí už si nedali. Já jsem mluvila s několika známými, jejichž rodiče jsou staří a nebylo jim po těch injekcích dobře a rozhodli se prostě, že tu třetí si nedají. A i tito lidé musí platit pokutu 100 euro. Momentálně to tak vypadá. Takže, jako co to je? To je. To je opravdu neskutečné. Já, jak můžete slyšet, jsem velice rozrušená, protože to nemá ani hlavu, ani patu. Speciálně po tom, co bylo oficiálně a veřejně proneseno, že prostě ta jakoby vakcína, nebo nazývají to vakcínou, která vlastně nezastaví rozšiřování, že jo. Pfizer to potvrdil, Přímo v Bruselu 10.10.2022, tak jako o čem tady mluvíme? Tady opravdu to není vědecky podložené. Takže tady budou mluvit o povinnosti, o prevenci před onemocněním, což ani v tomto případě nefunguje, jak sami všichni vidíte. No, jako myslím si, že v té Itálii to bude ještě zajímavé. Je tady mnoho proudů, kteří ještě tlačí na to, aby prostě nějakým způsobem ta tvrdá ruka psychopandemiků dále trestala a dále určovala a nařizovala. Takže čekáme, co se z toho dále vyvrbí. Každopádně, zatím ten verdik je, že pro soud byla povinnost očkování legitimní a ústavní. Dokonce ani ti lidi by neměli dostat žádné očkodnění, ani minimální nějakou částku, což vlastně dostávají i vězni, že jo? A nebo lidi, kteří jsou trestaní a jsou třeba v domácím vězení, tak ty mají prostě nějakou tu minimální částku, a tady prostě se nedostane nic. No, takže uvidíme. Každopádně se určitě nevzdáváme a uvidíme, jaké bude další ještě řízení nebo další možnost. Samozřejmě, je tady dost advokátů. Já jsem několik včera viděla na různých stránkách, kteří právě nabádají k tomu, že během několika dnů nebo až bude úplně vše publikováno jasné a tak dále, že publikují na druhou stranu oni nějaký postup, jak se má člověk zachovat a pokusit se prostě nezaplatit, takže uvidíme. Já samozřejmě počkám, co bude doporučeno a samozřejmě se budu snažit tu pokutu nezaplatit. No, povím vám k tomu konkrétně, co se týče tohoto tématu, vlastně jak to vyšlo například v ekonomickém deníku, v italském deníku, který se jmenuje Sole 24 ore a tam je titulek, je to z 30. 11.2022, právě v den, kdy se konal ten soud, že jo, tak titulek je vakcíny pokuty neočkovaným nad 50 let. Liga je chce pozastavit. Píšou tady, že uplynula lhuta 180 dnů na zdůvodnění nesplnění očkovací povinnosti. Lega si klade za cíl odložit sankce pro ty, kteří se neočkovali. Takže vidíte, že opravdu i v titulcích tam ta liga nominovaná byla, že se opravdu snažila něco proti tomu udělat tak, jak slíbila. Nicméně vlastně tady <laughs> začne hora sankcí vlastně, že jo, od, vlastně od včerejška a téměř 2 miliony proti těm, kteří byli povinni se nechat očkovat proti covidu a neučinili tak. Takže jsou to profesoři, zdravotníci a různý samozřejmě další veřejné složky, no a ty lidé starší 50 let, kteří budou muset zaplatit pokuty ve výši 100 eur, se tady píše. Hraje se hraje na politické úrovni, liga, Chce alespoň do 30. června 2023 zmrazit předpokládané pokuty pro osoby starší 50 let. A tak uvidíme, jak se to povede. A mezi tím, aby se vlastně nastal čas nebo získal čas, aby, aby se něco mohlo ještě v tomto udělat definitivně, že jo? protože je to hrozně brzo po tom, co vlastně začala tato nová vláda fungovat verze k vakcíně byla v některých regionech silnější, pokud jde o pokuty a vlastně ty neočkované nad 50 let, tak nejvíce jich bylo v kraji Firiuli, Venecia, Giulia, pak například v Kalabri a v Abruco. Zatímco Apulie, Lácio, Toskánsko a Molise patří mezi, jaké se tady dá použít slovo, že jo, v Itálii nejctnostnější území, nebo jak to ještě lépe nazvat, no prostě mezi ty nejlepší, protože tam se vlastně naočkovalo nejvíc těch lidí, nejvíc lidí sklonilo hlavu a šli. Přičemž procento lidí, kteří byli očkováni alespoň dvěma dávkami, přesahuje 90% ve věkové skupině mezi 50 a 59 lety. No a co teda bude sedít? Tady je vlastně že jo, senátor Massimiliano Romeo a členka Komise pro spravedlnost Erika Stefany, ona je taky z Legii, podepsali dodatek k zákonu o dekretu, který obsahuje pravidlo nebo zákony proti rave party, které stanoví prodloužení právě placení těch pokud 100 euro a až teda do 30. června 2023, jak už jsem řekla, aby prostě se udělal nějakým způsobem nějaký termín, delší termín a aby bylo čas nějakým způsobem dále zapracovat na tomto tématu, na této situaci nebo na tomto problému. No a takže uvidíme. No a samozřejmě na druhou stranu, Maria Stella Gelmini, zástupkyně tajemníka, mluvčí vlastně Acione skupinky, nebo malého hnutí Acione, tak ta zase řekla, nestačil podsekretář zdravotnictví, který nedověřuje vakcínám, nestačilo předvídat návrat neočkovaných zdravotníků na oddělení, řekla Gelmini. Ex-ministrině dragého vlády. Vidí to jako, že je to nebezpečný revizionismus této většiny v otázce COVID, přichází amnestie pro ty, pro menší, říká menší skupinku Italů, aby ukázala, že jich prý bylo málo. No, ti, kteří nedodrželi očkovací povinnost a vidí to jako špatný signál a urážku těch, kteří se zodpovědně podřídili Očkovací kampaně a tak dále. No, a řekla od ministra zdravotnictví očekáváme provědecký skok a chceme doufat, že dorazí negativní stanovisko vlády. Jo. Takže i tací jsou bohužel mezi námi, to jsou ti právě, kteří tlačili na vakcíny, na veškeré ty restrikce, takže to je prostě příšerný. No, a jinak ještě dodám, že ve středu 30. listopadu se vlastně ti neočkovaní shromáždili před konzultou ve jménu svobody sebeurčení. Sešlo se asi 50 těch mluvčích z celé Itálie s transparenty a italskými trikolorami. Zatímco uvnitř vlastně Paláco della Consulta na konci toho slyšení se 40 právníků rozhodlo roztrhat dekret 44 z roku 2021, který právě toto omezení zavedl. No a dneska byla další udience, další soud, který pokračuje již pěkně dlouho pro Matea Salviniho v Palermu, co se týče. Té neziskovkářské španělské lodě a neziskovky Open Arms. Takže to tam dnes pěkně sršelo. Byla tam vlastně tenkrát ta bývalá ministrině obrany Elizabeta Trenta, která furt tvrdila, že s rozhodnutím Salviniho nenechat loď vylodit nesouhlasila. Pak tam byl ex-ministr, co se týče dopravy, to je mimo jiné teď ministerstvo, kterému velí Salvini, to je velice důležité ministerstvo, takže ten taky tam se nějakým způsobem vykrucoval, dohady tam byly, obrovský dohady. Na druhou stranu samozřejmě Salvini mluvil o tom, že tam na té palubě mohli být i, i teroristé. Nicméně tentokrát teda soud přijal další zvukový fotografický a obrazový materiál týkající se těch operací, které provedla loď Open Arms v srpnu 2019 při teda záchraně lodi naložené migranty. No a je to teda Zase dále odročeno. Pořízení dokumentace si vyžádala obhajova ministra infrastruktury Matea Salviniho, který je tedy souzen za nezákonný zákaz přístavu lodi španělské nevládní organizace, jak už jsme řekli. A tím pádem právnička Julia Bongiorno dokázala vlastně ten další krok a uvidíme tedy momentálně teda tyto další dokumenty a další důkazy byly zahrnuty do soudního spisu a byly dány k dispozici soudu, jelikož takové materiály a důkazy právě se u minulého soudu zjistilo, že tam nejsou, i když tam již byly vlastně zaslány. Takže v tuto chvíli soudci také nařídili přepis zachycených zvukových souborů. Takže to pojede zase dále. No a máme tady další pilulku. Salvini byl nahlášen Mezinárodnímu trestnímu soudu spolu s bývalou vysokou představitelkou EU Mogheriniovou a bývalým ministrem vnitra Minitim. No a je obviněn ze zločinů proti lidskosti, proti migrantům a uprchlíkům kvůli dohodám z Libií. Tuto stížnost podalo Evropské centrum pro ústavní a lidská práva, nevládní organizace právníků se sídlem v Berlíně, která se zabývá lidskými právy, která s podporou Sea vypracovala dokumentaci, která požadovala článek 15 římského statutu, ve kterém žádá, aby se prošetřil individuální trestní odpovědnost vysokých úředníků členských států EU a agentur EU za mnohonásobné a vážné zbavení osobní svobody která je důsledkem odchytových operací na moři v letech 2018 až 2021. To znamená, že takovéto, jak se na moři v únoru 2017 prostřednictvím tehdejšího ministra vnitra Minityho vlastně uzavřila dohodu s Tripolisem, takže tam nastaly právě takové ty jako záchyty na tom moři, to jsem chtěla říct, a nabídla vlastně ta vláda italská financování, vybavení a výcvik pobřežní stráže v Tripolisu, a aby zadržela a vrátila prostě ty lodě vlastně do Líbie, kde však několik humanitárních agentur prohlásilo, že byly vystaveny zneužívání a mučení. Italskou dohodu schválila i Evropská rada. Dohoda se ukázala jako účinná při snižování přistěhovalectví, neboli imigrace, můžeme říci, nelegální migrace. Přičemž v první polovině roku 2018 došlo k 81% poklesu v počtu lidí. Přijíždějících na jižní pobřeží Itálie ve srovnání se stejným obdobím v roce 2017. Opatření bylo obnoveno na další dva roky a v roce 2020 a začátkem tohoto měsíce po dobu jednoho roku pakt stojí Itálii 13 milionů eur ročně. Takhle pro zajímavost. No a. Ve stížnosti je také namířen prst na bývalé italské ministry, právě vnitra Minityho a Salviniho a tu bývalou vysokou komisařku Mogheriniovou, jak už jsme řekali, ale také na současného a bývalého premiéra Malty Roberta Abelu a Josefa Muskáta, bývalého výkonného ředitele Frontexu Fabriceho, Ledgeriho, stejně jako na členy italských a malckých námořních záchranních koordinačních center a úředníků EUNA, FORC, a Evropské služby pro vnější činnost. Stížnost je založena na důkazech a výpovědích očitých svědků schromážděných organizaci Sea-Watch, teda neziskovkou Sea-Watch, ta, která dovážela nejvíc, že jo, a dalšími organizacemi pro námořní záchranu, to tím se myslí další neziskovky, a jakož i investigativními novináři a vlastně zkoumá se 12 incidentů, jako je zbavení svobody, které vznikly na moři a zdůrazňuje individuální odpovědnost vysokých úředníků. Takže aby toho Salvini náhodou neměl málo, takže pokračuje vlastně soud kvůli Open Arms. No a teď má na krku další neziskovkáře. No, opravdu na tom světě lidi nemají co na práci. Ono není důležitých věcí, které se musí dnes v této krizi ekonomické a vůbec máme tady vyhrocenou vůbec celou situaci, že jo, vůbec jde i o bezpečnost jako takovou. Ne, oni prostě ty neziskovkáři budou stále dělat vše proto, aby jim mohli téct peníze do kapsy, protože tohleto oni nedělají. Pro dobré srdce, ale pro plné kapsy, pro peníze.